Ten tady dneska ze zdravotních důvodů nemůže být, ale má, to je důležité, svého zástupce, který je zároveň uměleckým vedoucím. František Pavluš junior. Pěkné pozdravení od našich zpěváků. Dominika Hromková, Štěpánka Pšovská, Honza Oleksa. No a ten malý úsměvavý, to je Víťa Nosek. Průvodním slovem vás budu provázet já, Růžena Dobežová.